správné době temna jezuita Koniáš za 20 let obrátil v popel několik tisíc kacířských knih. Fašisté po uchopení moci v Německu jich dovedli spálit za jediný týden mnoho milionů. V obou případech byly důvody stejné, udržet moc vládnoucí vrstvy. Změnila se jen technika. Svatá inkvizice upálila za 150 let několik desítek tisíc kacířů. Nacisté za 12 let své hrůzovlády zlikvidovali více než 6 milionů lidí. Touto montáží autentických faktů chceme připomenout, že i dnes ve druhé polovině 20. století stále dožívají středověké metody moci. Jižní Afrika. Navzdory mnoha deklaracím OSN o poskytnutí nezávislosti a základních lidských práv všem zemím a národům, v Jihoafrické republice platí dál zákony o čistotě rasy a registraci obyvatel podle barvy pleti, řada nejrůznějších segregačních opatření v dopravě, ve školství a sportu. Bývalá britská kolonie Rhodesie. V projevu k referendu nastolujícímu nejdrastičtější nadvládu bílé menšiny premiér Jan Smith nazval černochy méně cennými primitivy, kteří jsou na úrovni divokých králíků. Násilí, perzekuce, ponížení člověka, to vše ještě v naší době existuje. Za minulá 3 století vyhubili otrokáři na 100 milionů černochů. I dnes jsou v této zemi tábory připomínající minulost. Zásobárny otrocké síly. Na výnosech z těžby rhodésského uhlí, mědi, azbestu, chromu, antimonu a wolframu se podíleli největší mezinárodní monopoly, stejně jako sklízejí hojnou žeň zisku z jihoafrického zlata, ještě cennějšího uranu a diamantů. Na burzách kapitalistického světa je jihoafrické zlato v nejpevnějším kurzu, proto veškeré deklarace OSN jsou zde přijímány jako platonická gesta a nereálná filantropie. Španělsko, klasická země středověké i novodobé inkvizice. Eisenhowerova poválečná návštěva v Madridu byla jistě více než přátelským gestem. Jawaharlal Nehru napsal o americkém neokolonialismu. Vždy se snaží kontrolovat bohatství světa. Lstivě, neviditelně i takto. Jeho vietnamská vesnice My Lai. Jak přitom nevzpomenout na naše Lidice. Panama. Na oprávněné protesty panamského lidu proti stoleté okupaci průplavu velitel americké vojenské základny odpověděl: raději ten kanál zboříme, než bychom jej vydali do rukou nějakých negramotných indiánů. Ponížení člověka, perzekuce, násilí. Středověk charakterizovala podřízenost vazalských států svaté říši. 19. století mělo svatou alianci. Američané v našem století vytvořili systém banánových republik. Udržet lid těchto zemí v poslušnosti je však stále obtížnější. Chile. Vyšetřující komise amerického kongresu odhalila mimo jiné, že ústřední zpravodajská služba CIA s vědomím nejvyšších vládních míst vydala na svržení vlády prezidenta Allenda 11 milionů dolarů. Zatímco v renesanční Itálii bylo vraždění odpůrců privátní záležitostí rodiny Borgiů, ve 20. století se stalo součástí politiky imperialismu. Svatá inkvizice dnešní Ameriky, Ku Klux Klan. Počet členů této tajné organizace se odhaduje na 500 000 osob. Bojuje proti černochům a pokroku vůbec. Po dlouhá desetiletí beztrestně mučí a uplatňuje zákon lynče. Přežívající středověk. Thank you.
od Kolumbova objevení nového světa, označovaného v historii jako počátek nového věku, byly v Americe vyhubeny desítky milionů indiánů a neméně tolik černochů. Tlak však budí protitlak. Proti násilí bílých rasistů nastupuje odpor černých. Los Angeles. Masové bouře v tomto městě neměly daleko k občanské válce. Jedna z nejmocnějších zemí světa, uzurpující si právo být soudcem druhých, stanula náhle tváří v tvář soudu většiny svých vlastních občanů. Hnutí černých panterů násilím proti násilí bylo pouze vyhrocením zoufalství. Takový byl obraz země neomezených možností v době blížícího se 200. výročí její nezávislosti. Když Giordano Bruno svým učením o nekonečnosti vesmíru ohrozil církevní dogmata, byl v roce 1600 inkvizicí upálen. Když Martin Luther King svým úsilím o povznesení barevného obyvatelstva ohrozil privilegia buržoazie, byl v roku 1968 úkladně zavražděn. Individuální teror však není zaměřen jen vůči odpůrcům pokrokovým. Listopad 1963. V Dallasu je krajně pravicovými silami zavražděn pro ně krajně liberální prezident John Fitzgerald Kennedy. Odstřel nejvyšších vládních činitelů, jak to nazval Richard Nixon, pokračuje dál. Po prezidentu Kennedym je zavražděn i jeho bratr, senátor Robert Kennedy. Nixon tehdy prohlásil, toto je středověk, kdy tomu bude konec. Ještě nikdy v celé dosavadní historii jsme neklesli tak hluboko a mravní principy amerického způsobu života nebyly tolik otřeseny. Aféra Watergate ukázala, nakolik se Richard Nixon sám na otřesení mravních principů dnešní Ameriky podílel. Severní Irsko. Teror individuální přerůstá v teror hromadný. V severním Irsku mu padlo za oběť téměř 2000 lidí. První výstřel padl v roce 1970, kdy učedníci oranžového řádu bouřlivě oslavovali vítězství protestantů nad katolíky před 300 lety. Staré drama přerostlo záhy v nové, v němž už dávno nejde o spor náboženský, ale o staletí neřešené problémy sociální a národnostní. Obyvatelé zpustošeného Belfastu dnes nazývají své město Hellfast, rychlé peklo. Jak bychom nazvali Milaj nebo jihoafrický Sovet, kde v jednom dni postříleli téměř 200 lidí? Hellfast, rychlé peklo, až příliš připomíná místa v Kambodži, Laosu, Vietnamu, Koreji nebo v Latinské Americe. Zde všude šlo o udržení moci, o nadvládu člověka nad člověkem, o sféru politického vlivu, o zisky monopolů. Násilí, perzekuce, ponížení člověka, i to je obraz světa 20. století. Světa, který se jen těžce zbavuje posledních zbytků přežívajícího středověku.